Tento týden poutá některá naše média návštěva předsedy Senátu Vystrčila v Tchaj-wanu, kde pan Vystrčil mluvil o demokracii, ale nevíme nebo netušíme, a jestli ani on to ví nebo neví, jakým způsobem se ta demokracie takzvaná dostala na tento ostrov, na Tchaj-wan. Přišla tam s armádou Chiang Kai-shek, a co se stalo vlastně s domorodými obyvateli, kteří obývali ten ostrov předtím? Řekněte nám k tomu něco, pane Zbořilé? No, to je skoro vyprávění na dlouhé lokte, ale mě to trošičku zajímá, protože jsem se zabýval studiemi jihovýchodní Asie a třeba způsobem osídlování, a ta takzvaná protomalajská, deuteromalajská vlna končí až vlastně na potom Portugalci a Holanďany objevené Formóze, krásném to ostrově, ale do té doby tam bylo obyvatelstvo indomalajského původu. Pravda je, že to je taková teorie z 30. let, kterou zase šířili Nizozemci, aby mohli oponovat japonským nárokům na Formózu. A to obyvatelstvo bylo zemědělského typu, bez vyšší státní organizace, ale postavené na principu těch vesnických komunit, jako třeba na Jávě a ve Vietnamu a někde jinde v Kambodži a někde jinde v jeho východní Asii. Ten problém Formózy začíná skutečně tehdy, když začne soupeření na Dálném východě mezi nizozemskými obchodníky a portugalskými obchodníky, a potom samozřejmě v tom 19. století, kdy do toho po Meiji reformách masivně vtrhne japonský vojenský režim. Formóza je obsazená, je dokonce přišknutá i mezi tím pověstným mezinárodním společenstvím Japonsku, a začíná válka. Zajímavé tedy je, že ona se stane středem takové zvláštní politiky, které my v Evropě skoro nerozumíme. My se na to díváme stále očima těch koloniálních metropolí a vůbec nevíme, že konflikty mezi Čínou a Japonskem, ale i konflikty v kontinentální Číně byly určující pro osud lidí, kteří tady žili. No a tak se stalo, že když přichází ta velká krize Čínského císařství, které se mění tedy v republiku, a dokonce v republiku, kde bojují o vliv komunisté a nacionalisté. Nezapomeňme, že generál Chiang Kai-shek začíná s německými a sovětskými poradci, že se také sešel dokonce s Lvem Davidovičem Trockým, a líbila se mu myšlenka světové revoluce, ale odmítal ji jako bolševickou. On chtěl, aby byla čínská. Pak se dostal do konfliktu s čínskými komunisty a samozřejmě to vyvrcholilo jakýmsi smírem v letech druhé světové války, ale do kterého Chiang Kai-shek byl nucen vstoupit jako po Pearl Harboru pod vlivem Spojených států, a pak se ten smírný vztah mezi komunisty a nacionalisty obnoví na plnou silu v roce 45 a končí to porážkou té nacionalistické, takzvané tedy nacionalistické Chiang Kai-shekovy armády a odchodem této armády asi 2 milionové právě nad Formózu Tchaj-wan. A tam od té doby se také používá častěji i v evropském a euroamerickém literatuře ten pojem Tchaj-wan, a zapomíná se na to, že
ti Tchajvanci byli lidé, kteří byli porobeni tou čínskou novou kolonizací. Dokonce těch obětí bylo, dnes se to zmírně a mluví se o 140 tisících, ale pravděpodobně jich bylo mnohem víc. A generál Chiang Kai-shek, který mimochodem je s námi spojen tím, že dostal už někdy v květnu, koncem května 1945 Řád bílého lva od prezidenta Edvarda Beneše a byl vítán jako zástupce v organizaci spojených, v budoucí organizaci spojených národů těmi nejvyššími hodnostáři, než byl zase zavržen, protože se to nelíbilo ve Spojených státech někomu jinému, nějaké jiné politické síle, ale málo platné, těch 17 let tam vydržel a řekneme, že vládl na Evropu neobvyklými prostředky, takže když dneska se někdo prohlásí za Tchajvance, tak by se měl trochu distancovat, alespoň od té krutovlády generalisima Chiang Kai-sheka, u které dokonce si dovolil jeden z politických komentátorů České televize říct, že nebyla příliš rozdílná od vlády politického režimu v Korejské lidově demokratické republice. Takže pan předseda Senátu vstoupil do prostředí, které je, já bych si netroufl říct, že jemu je neznámé. On se s ním jistě seznámil četbou, ale možná, že si neuvědomil ty komplikace a to, že prostě politika Dálného východu, ať už mluvíme o Číně, Japonsku, celé jeho východní Asii a tom čínském vlivu, které má původ i v Kuomintangu, ale i v komunistické Číně, ty názory v Evropě moc nezajímavý. A že ta jeho návštěva může být využita jenom prostě v diplomacii a v mezinárodních vztazích určité argumentaci. To, co mě ale na tom opravdu zaujalo, je to, že to vyvolalo takový zájem a o jeho osobnost, která má svůj vývoj od jeho učitelské a studentské kariéry až tedy po ten vstup do ODS a postupné dobývání si pozic. Takže se mi zdá, že je to v každém případě pozoruhodný úspěch jeho osobnosti jako politika a že prostě ten argument, že byl zvolen jako nástupce pana senátora Kubery 5300 asi 5 hlasy, není vůbec důležitý. Důležité je, že někdo z toho politologického prostředí ho označí za budoucího prezidenta České republiky a že by se tím ta naše politika měla také trochu zabývat. Paní Čaputová byla jistě méně známá, než pan senátor Vystrčil a měla za sebou jednodušší politickou kariéru a stejně tak jako paní Čichanovská, v podstatě žena v domácnosti, jak ji nazval nějaký politický komentátor, se najednou stala významným oponentem běloruského prezidenta, byť dokonce ve volbách, v posledních volbách zvoleného. Takže proč by pan Vystrčil nemohl být budoucím prezidentem? Rozhodně by se projevil jako obratnější politik než třeba pan senátor Hilšer, který chtěl být prezidentem, než pan senátor Drahoš, který jehož proslavené stahování králíku je v mezinárodní politice obtížně vysvětlované, než třeba cesta pana Vystrčila na
na Formózu Tchaj-wan. Takže proč z toho se tím nezabývat? Konec konců, ono se tím vlastně poukázalo také na to, že dokonce i vlastně pobyt české vojenské jednotky v Mali má jiný význam než nějakou vzpomínku na Baťovu základnu v Bamaku, kde bylo jedno z centrum z distribuce a podnikatelských aktivit firmy Baťa, ale kde vlastně také jde o zlato, uran, diamanty a najednou se tam objeví česká armáda nebo jednotka, která tam podniká výcvikovou misi, tu European Training Mission, a je schvalovaná a preferovaná Evropskou unii a pravděpodobně i Severoatlantickým paktem. Ale na druhé straně tam působí také mise zřejmě se stejnou motivací jako ta evropská, která a ta druhá má krytí Organizací spojených národů a uvědomuje si, že to je mise, na které má zájem Čínská lidová republika. A experti z Čínské lidové republiky stojí proti expertům Evropské unie a skutečně je zajímavé pozorovat, v jakém jsou vztahu k tomu státnímu převratu, který tam byl proveden a který jedna nebo druhá strana rozdílně komentují. Takže najednou to, o čem jsme před lety mnohokrát mluvili, že prostě naše politika vůči Čínské lidové republice, natož pak Tchaj-wanu má nějaké ekonomické pozadí, tak to je skutečně ekonomické pozadí miniaturní ve srovnání s tím pronikáním čínských firem, korporací, o kterých ani vlastně nevíme, ke které vládě se hlásí do subsaharské Afriky.